Ale ty činí jsou to taky, jo? Ne. Teď se rozhodně, jestli ještě chceš víc, nebo ne? No, to z ní to dodělala já, to jsem nechtěla. Tady toto, jestli s tím chceš ještě něco udělat, jo? Jestli prostě... Ten pravý roh, možná pravý levý roh. Tak já to ukážu. Jestli chceš, nechej to, jestli nechceš, tak to ještě udělat. Takhle vypadají ty drahé... Ani jsem tušila. Ty profesionální, nejsou to tyčinky, jsou to takové, jakoby, typ, jakoby guma. Kde to je, kde se to koupilo? Někde to je. U nás, od kdy se výlci. Ale od kdy se mě námi dobře zasluhovali. A kolik stojí? Oni tam mě byli. No já nevím, to řeknu. Já nevím, ale pak asi mě No, já bych to, Tereska, to si musela objednat, protože když to, já bych to aspoň jednou zpomínat. To je asi podobné jako tam ty kláde, ale... Oni tam v tom výlohu asi... Je to asi pár, no. A oni hlavně jsou ochotní, když něco chcete vám objednat. No a další věc, oni tam mají prodavačku, která většinou mít tu techniku, kterou vy chcete dělat, že jim to tam i ukážu třeba. Takhle si ho vyleštíte. Ty barvy okamžitě vylezou ven, ať se vám to neskrčí, pořádně si to držte, ano, prosím, ten papírek. Tak a teď se podíváte na to, jak vám to úplně zkrásnilo, jak je to lesklé, jak ty barvy vylezly ven. Prosím, tak, takže takhle to vypadá vyžehlené, vyleštěné, jo? Bomba. Moment, teďka jste to leštila jak jako normálně papírem? Takhle, jim to. A to se nezmazalo, jo? Ne. To už se nerozmaže, to tu. Teďka nevím, které jsou vaše, to jsou moje nebo vaše? Ještě tak napíšte kolory, tak je. Leštíme. A vidíme, jak ty barvy nám pěkně z toho vylezají ven, že? Ne. Zvláště si čaj. Tady potom samozřejmě je i k dispozici knižka, můžete se podívat na inspiraci právě od paní Školovýovi, jo? Takže je tam tady. Tam už je tam tady. A teď se podíváme tedy na ty asi takhle. No, je. Já to budu muset vzít. Ale to může tak. A i tak. Jasný, ne? Mám tady k výběru barevné papíry. Vždycky se podíváme, které by seděly. Vybereme tři nejlepší. A budou dva na barevné papíry a jeden do klipramu, který mám připravený. Vyberte si, které se vám, který máte nejvyšší šetří, si to vyvstát. Jsi tady tyhle. No. Jsi nejlepší, tak? Mně teda si nevytá. To, že? No. Rinko, ty mi pojď pomoc vybírat, protože ty jsou taková šikolenka. Utřit pořádně? Ano. Takže tu žehličku takhle za ten zobáček vezmete, vyháknete si to ucho, položíte ucho a tu žehličku zasunete vlastně do toho. Ale ne tak, jak byla kdysi, když jste ji rozžíhali, jo? Od patroníž. No ne, vy jste to měli takhle, vy jste to měli. Tak, takže ano, máme, ne tak, ano, takhle, položit. Máme? Drží? A máme takový polož to a... žehličkový stůl. Ne, polož to ucho, to je jedno, dobře. A teď si to otoč. Jo? Dobře. Tak. Teď je to, co? V pořádku? Ne, to tak je jako... Tak, a teď je to úplně jedno, co si tam dáte. Dejte si tam plno barev.
plno vosku, jestli jednu barvu, nebo dvě, nebo tři, to je jedno, jo. Prostě si tam dejte nějakým způsobem, si to tam napatlejte, nějak, jo, to je jedno. Některé jsou fakt hodnaté teda. Máme? Máme plno žihličku? Položit, položit, nedržet v ruce. Položit. Máme napatlané. Vezmete obra, vezmete čtvrtku. A teďka to prostě na to přiložíte a teďka to nějak zvednete. A teďka co nám to udělá? No a celý obrázek takhle, když máte málo, můžete si tam přidat ještě barvičku a do těch bílých míst samozřejmě se trefíte. Trošku to pálí na prstech, ale to vůbec nevadí, protože tady vznikají úplně zajímavé věci, jak to potáhnout. Tady vám opravdu nebudu radit, protože to záleží na vás, co se vám v tom obrázku najednou vytvoří. Není tam prostor, je to různá barevná kombinace, málo ještě asi, málo barvy, víc barvy. Můžeš jít různé. Co to? Nahřáte, to musí být pořád na tom. Lau. Trošku to pálí, no. Tak správně mi samozřejmě tady Tereska podala houbičky, protože vy to samozřejmě můžete jaksi přetírat nejenom tím prstem na té horké ploše, ale i tady takovým tou tupovací houbičkou, což je normálně houbička na nádobí. A nebo to můžete udělat tady, se vám třeba něco nelíbí. Tady. Takže to si můžete rozehřát a takhle jako dotupovat ty místa. Viděla jste? Jo, viděla. Já třeba z tyto bílé místa na takhle udělané ploše já nechávám. Jo? Ale jak se komu líbí? No, už se jsou tam zajímavé věci. Oko vylezlo. Žádné. Výborné. Výborné. Ne, můžeme to takový způsobem tady zapukovat. Ale bych být zase nedělal. Krásné. Jo, tady může být ta hloubička. Nemusíte mít hloubičku, můžete tupovat tím obrovským. Jo? Ne, musíte to mít vedle sebe, hnedka u toho přímo třeba na tom. Jo, ale více barvy. Tak, dobře. Na želičku. Co to je, jo? Děkujeme. Slečna je, paní je. Ano. Jo, dobře, super, děkuji moc. Jestli můžu poradit, sundejte si to z toho pryč, protože druhé strany špiní. Máte vosky na té druhé straně, ať si nezašpiníte ten papír. Nebo si to celé udělejte takhle natupovat. A máme jakoby znova nový podklad, jo? Já jsem to nepokazila, schválně jsem to tak udělala, aby jste viděla, co s tím. Takže můžete si udělat na obracené straně žehličky podklad a potom zase to obrátit a dodělávat těma tahama. Moc dlouho to tam nenechávejte, jako jo? Musí to být. Na suchu vám to nepůjde, musíte mít vosk na žehličce a obrázek u žehličky. Klidně na plochu. Tak. A teď uvidíme, co tam bude a doděláte těch bílých rohů, zase třeba další vosk. Ve stejných barvách třeba záleží na položení.